Hore zdar a dole taky zdar. Dneska si budeme vyprávět o tom, jak na váš batoh připevnit nejrůznější druhy vybavení, tak aby to bylo bezpečné, pohodlné a hlavně, abyste nic neztratili. Jedna z nejčastějších věcí, kterou řešíme, jak připevnit na batoh, tak je karimatka. Samozřejmě, pokud máte obrovský batoh, můžete ji strčit klidně i dovnitř. Někdo to využívá třeba i tak, že si ji stočí do obrovského válce a vlastně ten válec potom napěchuje dalšími věcmi. Nicméně asi nejpraktičtější to bude připevnění zvenku. Taková standardní možnost, která se nabízí u naprosté většiny batohů, je pomocí pásků takhle ze spoda toho batohu. Zrovna tady ten šikovný batoh z řady U-Big má ale tu zajímavou věc, že ty pásky můžete odjendat, odcvaknout, případně si koupit ještě další k tomu a narafičit je na ten batoh ze všech různých stran, čelně, z levé, z pravé strany, ze zdola, ze zhora, úplně všude. Právě batoh U-Big má tu perfektní výhodu, že ty pásky se dají kompletně odjendat. Tady to máte vlastně provléknuté jenom v očkách a připevnit někam jinam. Případně si můžete dokoupit ještě takovouhle krásnou sadu dalších nebo náhradních. A když na U-Bigu řešíte kam s telefonem, tak třeba stačí dokoupit takovou pěknou taštičku nebo na nějaký příruční fotoaparát a podobně. A jdeme tam samozřejmě i karabinku na klíče, takže si ten mobil nebo ten foťák můžeme i nádherně poškrábat. Pásky jsou vyměněné, můžeme karimatku upevnit takhle krásně třeba i čelně a to nám umožní udržet úplně nejmenší možný profil toho batohu. Samozřejmě je možné ty pásky připnout i z boku a připevnit tam karimatku, ale ztrácíme zase tu výhodu toho užšího profilu. Další důležitou součástku, kterou řešíme, kam s ní, jak ji upevnit na batoh, je určitě stan. Klasicky můžeme připevnit ze spoda i stan, stejně jako karimatku. Tady to má možná jednu drobnější výhodu, že nám klesne těžiště. Nebudeme ho mít zbytečně nahoře, ale dáme tu váhu pěkně dolů. Zase vlastně nejpraktičtější, pokud ten batoh nemáme opravdu hodně veliký, hodně nacpaný, že bychom to těžiště dostali hodně daleko od zad, tak mi přijde nejpraktičtější dát to zase takhle pěkně čelně. Na co bychom si ale měli určitě dávat pozor, je to, že ať už stáhneme ty pásky jakkoliv v určitém momentě, kdy sebou budeme nějak prudčej hýbat, nedej bože, třeba budeme padat, uklouzneme někde ve svahu nebo podobně, tak by mohlo dojít k nějakému vysunutí, ať už to je jakýkoliv náklad. Takže určitě vřele doporučujeme ještě všechno pojistit nějakým způsobem. Protáhnout nějakou přesku, karabinku, ještě přes nějaké očko, který určitě každý správný obal bude mít a pojistit to tak, i kdyby nám to z těch pásků, z toho upevnění vyklouzlo, vypadlo, tak aby jsme o to nepřišli, nestratili. Další položkou, kterou řešíme, je spacák. Určitě pokud budeme mít nějaký přiměřeně velký batoh, tak je lepší dát ho dovnitř, už třeba jenom z toho důvodu, že ho lépe ochráníme před nějakým poškozením nebo vodou. Pokud ale vyrážíme, tak říkajíc v ultralight stylu, máme jenom malý batůžek, spacák se nám z nějakého důvodu do batušku nevejde, nebo ho z nějakého jiného důvodu v tom batohu prostě nechceme mít, tak se nabízí zase upínání, stejně jako jsme měli u karimatky nebo u stanu, ze spoda, z boků nebo čelně. Tady je asi zase nejúžitečnější mít ho dole z takových praktičtějších důvodů. Pokud není samozřejmě mokro, tak někam přijdu, sundám si batoh, chci si někam sednout, samozřejmě do něčeho měkkého a zároveň si nezničit nějaké důležité věci, které mám v batohu, tak tady ta spodní část je úplně ideální. Praštím s batohem do borůvčí, sednu si takhle hezky na tu část se spacákem a je to paráda. Opět je důležité pojistit ještě ten náklad proti ztrátě. Každý správný spacák určitě má kompresní obal, kde má 2, 3 nebo 4 takové popruhy, takže nám nic nebrání v tom, abychom upevnili ten spacák a minimálně jeden z těch popruhů podvlékli takhle mezi tím kompresním obalem tak, aby kdyby nám náhodou vyklouzl, tak aby ještě zůstal viset na tom batohu, aby s ním zůstal nějakým způsobem spojen. Horolezci, feratisté a podobně, zkrátka ti, co potřebují nějakou ochranu hlavy, helmu, tak budou samozřejmě řešit
na začátku nebo na konci svého výletu minimálně, kam s ní, kam s tou helmou. Samozřejmě to můžeme za jakýkoliv pásek na batohu takhle hezky na prasáka jenom přicvaknout, nechat to bimbat, ale určitě nedoporučuji. Jednak může dojít k poškození helmy, jednak ji můžeme třeba i ztratit, je to úplně zbytečné a je spousta krásnějších a jednodušších řešení. Třeba tady ten parádní Deuter Allproof nám nabízí tuhle skvělou variantu, kdy má ve spodní kapsičce takovouhle krásnou síčku na připevnění helmy. A nejen to, my si můžeme dokonce vybrat ze dvou variant, jak tu helmu připevníme k tomu batohu. Jednak ji můžeme jenom klasicky přikrýt, odstrčit pod tu síčku, pořádně utáhnout. Zase samozřejmě důležité, abychom nestratili, procvaknout třeba ty pásky kolem nějakého dalšího pevného bodu. Ale druhá věc, tady došel Deuter ještě dál. Ona to vlastně není síťka, ale síťovaná kapsa. A je poměrně rozměrná, jak vidíte, taky pružná. Takže pokud chceme tu helmu opravdu dobře ochránit, vrazíme ji dovnitř do té síťované kapsy. Ale pokud máme třeba mokrou bundu, propocené tričko a podobně, které chceme cestou sušit, větrat, tak můžeme mít helmu takhle pod tím a tu kapsu krásně nacpat těmi věcmi, které potřebujeme usušit, stáhnout na šňůrku a jak helmu, tak ty věci mít vlastně krásně, pohodlně, bezpečně proti ztrátě takhle připevněné. Další věc, kterou určitě nechceme ztratit, je cepín. Když máte třeba takovýhle pořádný turistický čakán, tak ho určitě používáte tam, kde je třeba, ale tam, kde nebude třeba, tam ho s největší pravděpodobností budeme chtít nějak umístit na batoh. V ideálním případě už máme na to batoh připravený a má třeba takovéhle krásné, my tomu říkáme vlaštovky, vlastně kus hliníku, který provlékneme takhle odlehčenou hlavou cepínu, narovnáme a slouží vlastně jako zarážka, aby nám ten cepín z té gumičky, na které je uchycený, nevypadl. Špičku toho cepínu směřujeme vždycky do středu batohu, nikdy ne takhle do strany, abychom se nezranili třeba při nějakých prudších pohybech nebo nezranili kamarády, kolegy, kteří jdou s námi. Provlékneme takhle špičku dalším poutkem, které je tam vždycky připravené, někdy třeba bývá i taková polokapsička, která zakryje ještě větší část toho cepínu. Ideální samozřejmě je, když máme třeba i gumové čepičky na ty hroty, případně i na lopatku, aby všechno probíhalo velice bezpečně a komfortně. Nahoře cepín připevníme, zase těch způsobů řešení, každá firma to řeší trochu jinak. Jsou celé mraky, tady máme třeba takovýhle krásný pásek na suchý zip, který se velice snadno a velice rychle ovládá a velice jednoduše se přizpůsobí dloužce toho cepínu. V případě, že nemáme cepín, který má takovéhle otvory v té hlavě odlehčovací a nepůjde nám ta vlaštovka protáhnout, tak se vůbec nic neděje. I když máme modernější batoh než cepín, tak ve většině případů lze gumičku vytáhnout a cepín provléknout takhle jenom tou gumičkou, když to nepůjde jinak. Ještě další uchycení cepínu. Ne vždycky totiž máme nějaký speciální přípravek na to. Takové ty univerzálnější turistické batohy většinou mívají tady dokonce hned 2 očka na 2 cepíny. Tam je to uchycení zase trošku jinačí. Provlékneme, překlopíme, samozřejmě zase tak, aby špička směřovala do středu batohu, nikoho a nic neohrozovala. A pak už tady jenom zatáhneme, zase bývá buď to nějaký systém na gumičku, nebo nějaké stahovací pásky na suchý zip a podobně. Horolezci, skialpinisti a podobně budou určitě taky řešit, kam s materiálem. Většina skialpových batohů, zimních batohů určených na zimní sporty má už nějaká očka, nějaké přípravy na nošení materiálu. Tady máme na Deuteru materiálové očko, kam můžeme umístit nějaké karabiny a podobně. A máme tady i speciální očko na takzvaný helper, nebo tu plastovou karabinu na další materiál, například smyce nebo šrouby do ledu a podobně. Materiál máme krásně po ruce, nemusíme nic sundovat, nic řešit.
V zimě budeme určitě řešit taky ochranu zraku, takže budeme mít třeba takovéhle krásné lyžařské brýle Žilbo. A co s nimi, když je zrovna nebudeme použít? A když máme takovýhle skvělý batoh, jako je třeba tady ten Deuter, tak uvnitř máme kapsičku, která je krásně polstrovaná, právě proto, aby dobře chránila ty sluneční brýle, takže přesně tam je jejich místo. Nestratíme, nepoškrábeme. No a v létě, když pere sluníčko, tak se budeme chránit nějakými slunečními brýlemi, ale co s nimi, když je zrovna nepotřebujeme, nechceme je mít na hlavě, nechceme je ztratit, nechceme se tím zabývat, nechceme si ani sundávat batoh, abychom strčili ty brýle dovnitř, tak co je jednodušší, než takhle u krásného Deutera najít tady to poutko a brýle jsou na svém místě. Další věc, kterou chceme určitě mít po ruce, a pokud nemáme třeba nějaké dobré kapsáče nebo prostě hluboké kapsy, tam bychom dali takový telefon, tak určitě budeme řešit, kam s ním na batoh. Ten mamut Juke, nebo jak my odborně říkáme Datsun, má takovéhle jednak skvělé pružné kapsičky síťované, tam si ten telefon můžu dát, mám ho skvěle po ruce, zároveň ale není moc chráněný. Ovšem, soudruzi ze Švýcarska mysleli i na to, mají tady takovouhle speciální kapsičku, která je nepromokavá, s voděodolným zipem a navíc ona se dá takhle hezky odepnout a můžete si ji připnout třeba i sem, aby jsme měli vlastně ten telefon ještě blíž, třeba když chceme nějak rychle fotit, anebo tu kapsičku celou můžeme umístit i dovnitř batohu, kde je na ní taky taková speciální příprava. Tady u Jukena se ještě chvíli zdržíme, protože mamuti vyrobili takovouhle speciální věc. Systém uchycení zase úplně jinak. Je to takový šňůrkový pavouk, který využijeme třeba právě na nějaké to sušení věcí nebo na nějaké spíše lehčí záležitosti. Potřebuji usušit, vyvětrat bundu, krásně si ji sem připnu, dá se to tady i stahovat, polohovat. Naopak, když si chci ještě pojistit dál ten náklad, tak můžu ještě takhle přicvaknout. Je to docela zajímavě vymyšlený systém a velice univerzálně použitelný. Další zajímavostí jsou tady ty gumičky na to spodní uchycení, třeba právě na tu karematku. Není to samozřejmě na nějaké úplně těžké náklady, ale karematku, spacák nebo stan tady krásně uchytíme takhle ze spoda. Další vybavení, které budeme určitě řešit, jsou turistické trekové hůlky nebo běžci budou mít nějaké ty svoje trailové. Taky občas potřebujeme odložit a zároveň je neodkládat někam do přírody, ale odložit a vzít si je sebou. Standardní záležitostí jsou nějaká poutka v dolní čelní části batohu, kam vlastně zapíchneme špičky a můžeme třeba takhle napříč batohem. Samozřejmě pokud máme nějaký větší batoh, tak se ty hůlky dají dát i rovně, nemusí být takhle diagonálně. Případně se určitě budou dát přicvaknout také ze strany. Zase záleží na prioritách a na terénu, kterým budeme procházet. Někdy ale na batozích najdeme i další možnosti, jak hůlky upnout. Běžci už určitě znají ten deuterovský systém, kdy tady vlastně na ramenním popru mám kapsičku, kam si to vložím, hezky připnu gumičkou, zase to mám krásně po ruce, krásně přehledně, mám přehled, jestli jsem to ztratil, nestratil, jak jsou zkrátka hůlky na to. Mamut má zase úplně jiné řešení. Na bederáku má takovouhle speciální přípravu, kam si velice jednoduše a velice rychle ty hůlky můžu připnout. Máme zároveň po ruce, je to všechno řešené jenom na gumičku, na takovou speciální karabinku, takže vidíte, že tohle je otázka prostě několika málo vteřin, když se trefím, zatáhnu a je to. Další materiál, který budeme jako turisté nebo zimní lesci určitě řešit, jsou mačky. Určitě jste taky už někdy viděli takhle hezky na prasáka, ty mačky připnuté k nějakým těm bočním popruhům. Když už se k tomu budeme uchylovat, tak bych určitě doporučoval těmi hroty ven, aby jsme nezničili batoh, ale určitě bych se tomu za každou cenu snažil vyhnout. Mačky rád takhle krásně zuby proti sobě, dá se to samozřejmě taky nějakým popruhem pojistit, určitě popruhem nějakým i protáhnout, aby nedošlo ke ztracení, ale úplně nejelegantnější řešení je mít nějaké
fajnové pouzdro, určené na mačky, které je zpevněné, zároveň prodyšné, může vytékat ta voda z tajícího sněhu, který tam na těch mačkách zbyl, nebo ledu a podobně. Zavřeme do pouzdra, tím pádem ochráníme veškeré své vybavení před nějakým proděravěním těmi hroty, maček a podobně. A třeba tady u Doitra je na to takováhle krásná kapsa z pružné síťoviny, kam se nám to krásně vejde a nebude to ničemu vadit, ničemu překážet. Další věcí, kterou určitě budeme řešit, je lano. Lano určitě zmotáme do takovéhle pěkné panenky, aby se nám lépe neslo a zároveň i pro to lano to bude určitě dobře. Ideální je třeba, když můžeme připnout pod popruhy dole, dolní části batohu. Ovšem, správný turistický a třeba i lezecký batoh už má stahovací popruhy tady nahoře, pod který ty lezecké batohy už jsou na to přímo určeny. Tady ten turistický to má řešeno taky takhle pěkně, takže tady to lze využít, pod který vlastně to lano zvakneme. Ještě ho můžeme v tomhle případě takhle krásně pojistit tím díkem a je v zásadě vymalován. Zase opět vřele doporučuju, mám nějakou expresku nebo podobně, někde si to lano ještě procvaknu a chytím nějakému pevnému bodu na tom batohu. Pamatuju si i na zimní sezóny, kdy se naše parta vracela z Alp obohacena třeba právě o nějaké lano nebo dokonce o mačky. Bohužel jsme vždycky našli jenom jednu, ale i tak těch věcí, které člověk pak najde někde postrácené úplně zbytečně, tenkrát bylo neskutečné množství. Takže samozřejmě nabízí se spousta možností, jak to lano uchytit. Můžeme třeba i tady z boku, to se asi vyplatí jenom v případě, kdy bereme dvě dvojčata a máme z každé strany jedno, protože jinak by nám to zase vychylovalo těžiště k jedné straně a bylo by to vlastně úplně zbytečné. Když už jsme tady u toho pěkného Doitru Air Contact, tak si všimněte, že Doitr začal s novými batohy zase úplně nový přístup upevňování různého příslušenství. Je tady spoustu takovýchhle oček různě po obvodu na té čelní straně, případně i takhle z boku. A vlastně úplně všechny ty pásky s přeskami, po případě tyhle ty očka, má Doitr vyřešené tak, že jdou jenom provléknout, úplně odstranit a připevnit vlastně do jakéhokoliv jiného místa, do jakéhokoliv bodu, kde nám to zrovna z nějakých důvodů bude vyhovovat. Na zimních výletech, na sněžnicích určitě budeme také řešit, kam se sněžnicemi, hlavně než dojdeme k nějakému nástupu na ten sníh samotný, nebo při nějakém jiném přesouvání. Ideální je takhle čelně, třeba jak to má řešení ten Jubik, kde si vlastně ty pásky můžeme odepnout a uspůsobit zcela svým potřebám, tak takhle krásně čelně. Na nějakých větších batozích by určitě šly po jedné sněžnici vždycky ze strany za ty boční pásky přichytit, vyvážit tak celý batoh a určitě byste našli i další. Další věc, kterou chceme mít určitě na túrách při ruce, je nějaká voda. Určitě je řešení nějakých hydratačních vah s nějakou hadičkou, pokud něco takového nemáme nebo nepoužíváme a máme nějaké běžné lahve, tak i na to výrobci batohů mysleli. Třeba tady právě Mamut má ty kapsičky pružné, do kterých se po lahvičce vejde. Jsou i jiná řešení. A třeba tady ten Doitr má řešené umístění lahviček takhle hezky do speciálního obalu, který je už součástí dodávky. Dá se připnout, odepnout, můžeme změnit strany. Co je na něm ještě zajímavého je, že má tepelnou izolaci. Takže v létě nám vydrží nápoj déle chladný, v zimě nám naopak vydrží déle teplý. Takhle krásně zatáhneme, pojistíme, nevypadne, můžeme jít a pití máme, hydrataci máme při ruce. Lyže asi budeme v zimě na nějakých scalpových túrách řešit nejvíc, jak je nějakým způsobem uchytit na batoh. Neuděláme chybu, když budeme mít nějaký speciální zimní scalpový batoh, který má přípravu z obou stran na lyže. Někdy je vhodné je sypnout taky do Ačka, někdy ne, pojíme si. Ze strany zrovna tady ta La Sportiva, ten první popruh má řešení napevno, je krásně poostrovaný, zpevněný, tak aby to lyži vydrželo i s jinými ostrými hranami. Druhý popruh už je klasicky na přesku,
zacvakneme, stáhneme jednu lyži, z druhé strany druhou lyži, batoh máme krásně vyvážený, perfektní. Můžeme ještě svázat dohromady i špičky, takzvaně do áčka, aby ta pevnost byla ještě vyšší. V některých případech ovšem naopak nesmíme použít připevnění z boku, a to přesně u těch lavinových batohů, které mají airbag, protože airbag se nafukuje právě ze strany a ty lyže by zabránily správnému nafouknutí, respektive vůbec fungování toho airbagu. Takže tam ne, tam to musíme vyřešit jinak. A třeba zrovna i La Sportiva tady nabízí ještě druhý systém uchycení, takový ten rychlo odkládací, který si hned ukážeme. Rychloupínací diagonální systém je založený na tom, že z jednoho boku mám takovouhle pevnou šňůrku, tkaničku, ocelové lanko, do kterého zapíchnu patkami obě lyže. Tak si je takhle přehodím za sebou a z druhé strany tomu určeným okruhem zase připnu batohu. U většiny těch batohů, které mají ten rychlo odkládací systém, lze délku tady toho lanka nebo popruhu z vnitřní strany toho batohu ještě poštelovat, zkrátit nebo prodloužit. Lopatu na sníh můžeme potřebovat i třeba při nějaké těžší turistice v zimě, kdy si budeme chtít postavit iglu nebo podobně. Nebudeme mít s sebou úplně speciální scalpový batoh, který by měl nějakou speciální kapsu, speciální přípravek na její umístění, takže třeba bychom ji mohli nést i zvenku. Ty dnešní moderní lopaty mají v listu většinou otvory, kterým jedním z nich určitě bude protáhnout ta naše známá vlaštěvka. Nejenom na cepíny bude dobrá, ale třeba i takhle na lopatu. A potom druhou část můžeme uchytit tady tím poutkem, které je určeno jinak na buď cepíny nebo turistické půjky. Tak hore zdar a suchou stezku.